Dobrý den, vítejte u Shy and Fit. Ne, to je prostě. No, prosím, dávajte mi odběry, kdyby to šlo. No super. To je dobrý, ale lepší. Já jsem blok sakra. To je blbé. To je to, ne? To počkejte, ten seznam. Čekaj, pozor, že já potřebuji. Dvojice. Ta 44. Pán temnot. Solový lupič. Nejlehčí je... Takže nejlehčí je fakt. Arena. Na 400 zkusíme. Dobrý, no. Tady letočně na 80. Většinou jsem si díval, ale to je jedno. Dominik From. Jo, super. To je pěkný. Konečně jsem toho 20. góla dal. Kontrole. 49. No, to se dá. Jo, to byl dobrý meč, hodně dobrý meč. Kolik máme? 2 minuty. Takže... Tam trošku. Zamrzlý chrám. On se mě těší, už jsem to říkal jednou. A už jsem 24, takže to je... Ne. Takže špatný na keba 0-0. Stonitař, to je to dvojka, ten mi nebude dělat problémy. Ty mi dala. Kurva. Má dobrý ten. Ruk, hodně dobrý. Se hodně líbí. Ale možná jsem vážníka. Už tak. Ordemor. Zase zase jedničku dát si, jo. To se divím. Tak co koukněte na ten boj. Ale pěkně. Sbírám značky o hodně míň. A se budu ten samý výpadky. Tohle zápas ještě neviděl. Nevím, to se neznám dát styk. A to je umřel záčet. Ten kolem si ho dám ještě jednou. To se ukončilo už. Co? A nestane.